přátelé, kamarádi. Celou letošní sezonu jsme zatím jeli bez jakýchkoliv problémů, až nás to dneska potkalo. Něco se odehrálo v liště, pravděpodobně buď to jsme chytli kámen, který nám jakoby nadzvedl průběžný šnek a prsty nám zajeli dovnitř, ulámali se pravděpodobně i dojebaná ta klipová hřídel v tom válu. Teď to tady rozebíráme, zjišťujeme, jaké jsou škody. Nevypadá to vůbec dobře a pravděpodobně nám dovezou novou lištu. Bohužel se stalo. Peťo, jak ti je? Riadně dojebaný. Ano? Jo. Jo, já taky.